Ahoj lidi, v tomto videu bude spoustu částí, ve kterých vlastně bude ticho, a to kvůli tomu, že se špatně nahrál zvuk. Jediný, jak jsem to mohl opravit, tak bylo udělat vlastně mezery mezi určitými částmi. Uvidíte sami a snad se vám to aspoň trochu bude líbit. Do příště videa to opravím. Ahoj. Ahoj všichni, já vás vítám u nového videa. Tentokrát tu bude hororová hra a doufám, že se vám to bude líbit. Chtěl by se hororové hry natáčet více a to je z jednoho důvodu. To je ten, že je to sranda, jo? Tato hra se jmenuje Paranormal Territory. Je to první díl a je to zdarma, jako to demo, nebo prostě ten light. Není to plná verze, ale to je jedno. Hlavně, že se budeme bát. Mám to na vysoké detaily. Radši si nechám vysoké, aby se to neseklo. A jdeme na to. Schválně, jak se budeme bát. Jdeme na to. A ať začne zábava. Tak tohle není dobrý. To vůbec není dobrý. OK. Co to bylo? Zkoukal jsem se, jestli tuhle hru vůbec můžu hrát. Ale jo, je to 12 let. Dneska zemřeš? Já nechci. Víte, ve spoustě hororovkách. Oh. Co to? Nechý. Co? Jo. Krev není dobré, jo? V spoustě hororovkách... To je hustý. V spoustě hororovkách, abych to dořekl. V spoustě hororovkách vlastně můžete udělat jednoduchou věc. Prostě nemyslet na to, že to je strašidelný. A potom se nebojte. Bohužel to funguje vlastně ne u všech, jo? Nefunguje to hlavně u těch, které jsou ale takže se bojíte vlastně kvůli tomu, že ne, že se bojíte toho, že na vás něco vybavne, ale bojíte se toho, jo, už té atmosféry, jo, že už ta atmosféra je nepříjemná. Jo. Aha. Démoni, něco, co? Tohle se mi taky nelíbí. Lidi, já to nechci hrát. Tak jo, potřebovala jsem jenom něco vyřešit. Já nechci. Ale jdeme pokračovat. Tyjo, ale jako lek jsem se toho, jak tady spadla, jsi poho? Snad jo. Proč?
O, kluci. O, ne. To mi nedělá. Co? Kdo? Co? Tohle není příjemný. To, tam nejdu. Věřte mi, tohle není vůbec příjemný. Ahoj, ale... Ne. Tohle ne. Ne, dětské pokoje, ne, dětské pokoje, ne, dětské pokoje. O, tady ne, tady ne, tady ne, tady ne, tady ne. Dobře. No. Taky hodně nepříjemný, ale lepší. Srdce je zajímavé. Ten odraz je nepříjemný. Ten odraz je nepříjemný. Že to je v tomhle není odraz. Tak jo. Lušnice? Už jde za tebou. Kde seš? Miláčku. Haló. Seš děsivá. Už to. Miláčku. Proč tu jsem? Proč to hraju? Proč to hraju? Jsem normální? Spoustu otázek. Budu ti říkat Timmy. Timmy? Timmy? Ty mi se vypařil. Proč to? Co ještě tohle? Jo. A kolik potřebuje mít rodina koupelen? To mi řekněte. Ale tak. Ale na ta... neblikej. Svěť nebo... Nebo neblikej. Světě, nebo ať tady ta místnost není, jo? Tam nejdu. Dobře. Ale hra je děsivá. Děsivá. Jo, a sem nejdu. A děsivá. Ty mi byl prvé tady. Jo, mám štěstí. Už tady ty mi není a mi se hrozně třesou ruce a já ten telefon držím v rukou. Jako, čo to? Můžu? Ne. Já ten telefon držím, jak ho držím, tak mi se úplně klepe. No tak fajn. Medvídek. Nesměj se. Tak jo. Zavřu oči. Ne, nebudu zavírat oči, to by byla tma. Nebudu se prostě dívat a půjdu dopředu. Dozadu, dozadu. Já se na to dívám. Ale nelíbí se mi to, nelíbí se mi to, já zdrhám.
A bude furt to. No jo, no. Mám pocit, že jednou tam v tom něco bude. A taky mám pocit, že tuhle hru nechci hrát. Už nemám pocit. Já už to vím. Já nejenom, že to vím, ale já to nechci. Nic se neděje, já dneska neumřu. Doufám teda aspoň v to. Tady je divná fotka. Tady je na fotce asi Timmy. Tady je krv. Tady jsou všude nápisy. Tady já otevírám úplně všechno. Já jednou to mě určitě bude. Já to už hrát nechci. Kolikrát, že už jsem to říkal. Tohle je ošklivý. Takhle se nechovejte. Klidem. Ne, to se mi nelíbí. To se mi nelíbí, zvuky jsou ošklivý. Zvuky jsou ošklivý. Tady nechci zůstat. Tady už vůbec ne, jednou v tom, já vím, co říkám, v tom obrazu už jednou něco bude. Já se bojím, jako bez srandy mám strach. A obrovský, já začínám si... Prosím, ne. To, bylo to tady? Toho, proč tady? Tohle je ošklivý. To mi nedělejte. Tohle bylo venku, to nebylo ve hře, takže... Dobrý, ale s není to poděsí. Jo, to není hlava, dobrý, já jsem si myslel, že tady někdo sedí. Tohle se mi opravdu ale nelíbí. Proč to hraju? To se nelíbí mi. Já to hrát už nechci. Vždycky. Počkej, ale co to je? To jsou papírky. Tohle už je druhý, který jsem našel. No, já jsem jich asi hodně i prošvih, co? Kterých bylo víc. No se s tím, jak jsem ho sebral, něco spustilo. To tu nebylo. To, co? A ten nápis tam taky nebyl, pokud vím. Kde je to autíčko? Nesnáším loučení. Jsi další, já nejsi. Já ne, ne, ne. Hned, proč mě takhle tady mučíte? Ty mi. Nebuďte jako šklivej. Já, jako jsi hezký, to jo. Proč tady je ta duha, to mě děsí taky. Proč se tam furt dívám? Proč máme tak děsivý barák?
Vlastně ona asi nebude normálně tak děsivě, co? Jo, furt to je bliká. Tam někdo jednou bude stát. Tam určitě jednou někdo bude stát. Ale co to je? Co to srdíčko? Furt tady máme? Ty vado. Jako... Tohle je divný ba... To byla kapka krve? Teď to tam není. Tam byla krev. Já vám říkám, že tam byla krev. Nebo už se mi tady všechno jenom zdá. Ta střelce tady... Omlouvám se, ale já už neměl místo tady. Jako paměť, jako prostě už jsem neměl místo v telefonu, ale už zase dobrý. A teďko jsem si všem papírku. Moje. Nečtu. Ale bojím. Tak, co se nám tady přidalo? Nic? Ale já se vážně bojím, mě šíleně rychle tluče srdce. Ale nemyslím to srdce, které je tam, víte kde? Ale co tady? Garáž? Okay. Já to nechci hrát, lidi, já to nehrou. Ne. Nehrou, ne. Já ne. Lidi, omlouvám se, že už to ukončuju, ale já už to nezvládám. Tohle je hrozně moc těžký vydržet. Vyzkoušejte si tuto hru sami. Myslím, že se jmenuje Paranormal Territory, jo, myslím, jo. A vyzkoušejte se jí sami, je dost vážně, jako, je to strašidelný. Omlouvám se, že jsem tuhle hru nedokončil, ale na mě je to moc. Uvidíme, jak budou jiný hry, ale problém je, že ona existuje ještě dvojka, jo. Paranormal Territory 2. Ne, jako nechci, ale budu muset to hrát. Protože přece jenom hororovek na Android moc není. Jo, na telefony moc hororovek mi přijde, že není, takže aby toho bylo co nejvíc, tak si budu muset taky zahrát. Co se dá dělat? Lidi, omlouvám se. Snad se vám toto video líbilo, tohle to už je druhý video, co dneska natáčím, ale to první se nedostane na YouTube, protože je špatně nahraný a zvuk je hrozně moc vlastně opožděný, ale víc než by normálně měl být, jo, třeba já nevím, 15 vteřin opožděný zvuk, to prostě nejde. To nemůže, vlastně neuvidíme. To se nedá prostě vydržet. Spíš mě tam uslyšíte, já se vlastně hra načetla. Vidím, že ale jste se na to video podívali.
teda takhle, takhle se načítala, já už jsem říkal, že už ji hraju, jo? Jenom tam byl ten problém. Snad tady to už bude v pořádku a děkuju, že jste se dívali. A u jiné hororové hry, nebo u Luminosity, se zase uvidíme. Ahoj.